Mumie je dobrodružný film z roku 1999, který režíroval Steven Sommers. Odehrává se v Egyptě 20. let 20. století a jeho hlavními hrdiny jsou dobrodruh Rick O'Connell, Brendan Fraser, a knihovnice a egyptoložka Evelyn Carnahan, kterou si zahrála herečka Rachel Weisz, kteří nechtěně osvobodí staletí starou mumii Imhotepa, kterou stvárnil Arnold Voslo. Spolu s Evelyniním bratrem Jonathanem, Johna Hanna a Ardretem Bayem, kterého stvárnil herec Odette Fehr, vůdcem skupiny, která přísahla, že zabrání Imhotepovu vzestupu, musí soupeřit s konkurenčními hledači pokladů a zabránit mumii ve zničení světa. Nápad na film ve skutečnosti vznikl už koncem 80. let a prošel mnoha různými příběhovými nápady a režiséry, než nakonec debutoval o více než 10 let později. Film byl po svém uvedení do kin kriticky i kasovně úspěšný, což podnítilo vznik dalších pokračování a spin-offů a láska k němu stále roste. Téměř 25 let po uvedení do kin se dozvíte, proč je Mumie stále skvělým filmem. A vy mi mezi tím dolů napište, proč je podle vás tento film tak skvělý. A než se vrhneme na téma, hoďte like, odběr a zvonek, pokud se vám video bude líbit, anebo podpořte Budoucnost pro vás a nezávislou produkci tohoto kanálu skrz Patreon nebo skrze YouTube členství. Přináší do filmu hodně a mají větší hloubku než většina protagonistů akčních filmů. Zejména Rick a Evelyn. Rick je silný akční hrdina, který má i svou jemnou stránku a smysl pro humor. Poté, co několik hvězd roli odmítlo, vyhledal Sommers Frasera, protože působil jako klasický dobrodruh a zároveň jako přátelský a přízemní člověk. Dokázal z Ricka udělat hrdinskou postavu a přitom se bavit a nebrat se příliš vážně. Díky čemuž byla postava sympatická a snadno uchopitelná. Obsadit Evelyn bylo těžší. Studio původně chtělo americkou herečku, ale po 4 nebo 5 konkurzích roli získala Weisz, anglická herečka, která byla v té době značně neznámá. V rozhovoru pro Entertainment Weekly Sommers uvedl, že studio okamžitě vidělo, že ona a Fraser jsou dobrá dvojice, která dokáže film a romanci oživit. Evelyn je chytrá a schopná a i když nakonec potřebuje, aby ji Rick zachránil, je jí dáno mnohem víc práce a víc určujících rysů než většině žen v akčních filmech. Zdaleka není jen dámou nebo milostným zájmem. Překládá starověké hieroglyfy, pomáhá Rickovi najít Hamonaptru a nachází způsob, jak učinit Imhotepa opět smrtelným. Jedinečné je také to, že se k sobě chovají jako rovní k rovnému. Kritička Marianne Jones to ve své původní recenzi vystihla nejlépe, když vysvětlila, že Evelyn a Rick jsou Indian Jones rozdělený na dvě poloviny, přičemž Evelyn poskytuje mozek a Rick přináší sílu. Mají opravdové partnerství plně zábavného vtipkování a do svých scén vnáší skvělou chemii. Například když Rick učí Evelyn rozdávat rány a ujišťuje se, že je v pořádku poté, co je jejich tábor napaden. Silné je i vedlejší herecké obsazení. Voslo, který roli dostal po jednom konkurzu, je jako Imhotep, zoufale toužící po ztracené lásce a ničící každého, kdo mu stojí v cestě, děsivý. Hannah, který nebyl znám jako komediální herec, přináší do obsazení skvělou zábavu jako Jonathan. A konečně, Fehr přináší do role nelítostného Ardretta sílu a sympatičnost. Všichni spolu mají skvělou chemii, a díky tomu je film uvěřitelný a příjemný. Film je předělávkou klasického filmu Mumie od studia Universal z roku 1932 s Borisem Karloffem. Sommersovi se film líbil už jako dítěti a chtěl do nového filmu přinést své oblíbené části a zároveň přidat další, aby byl ještě lepší. Zahrnul do něj některé hororové prvky originálu a zároveň z něj udělal romantický akční dobrodružný film ve stylu Indiana Jonese. Verze z roku 1999 si bere základ originálu. Imhotepa vracejícího se z mrtvých
a umocňuje ho. Na místo pomalu se pohybující mumii ze starých filmů činí Somers s Imhotepa mnohem mocnějším a děsivějším. Je nesmrtelný a má nadpřirozené schopnosti. Jeho osvobození také rozpoutá 10 egyptských ran. Příběh vylepšuje i dvojice Rick a Evelyn. Máme možnost prožít cestu jejich prostřednictvím a sledovat, jak se do sebe zamilují, zatímco stále pracují na porážce Imhotepa. Zvýšení sázek a přidáním dalších postav a sladké romance Somerse spojuje staré a nové a účinně aktualizuje klasiku. Ve filmu se mísí mnoho různých žánrů. Akční, dobrodružný, fantasy, historický, hororový, komedie i romantický. A Fraser dokonce přiznal, že herci vůbec netušili, jaký film točí. Přesto se vše nějak harmonicky spojilo. Nechybí skutečně děsivé momenty v podobě masožravých skarabů, napínavé akční sekvence a bojové scény a historické pozadí, jak ve scénách ze starověkého Egypta, tak z prostředí 20. let minulého století. Krása různých žánrů spočívá v tom, že si v nich každý najde něco, co ho bude bavit. Skvěle se hodí pro lidi, kteří mají rádi filmy založené na mytologii. Akční dobrodružné filmy, horory a dokonce i romantické filmy. Film využívá mnoho žánru a ve všech se mu daří, čímž vytváří skvělé momenty pro každého. A konečně, a to je možná nejdůležitější, film je čistá zábava. Mezi vší tou akcí a nebezpečím jsou stále momenty, kdy si film dovolí bavit se a nebrat se příliš vážně, jako když Rick křičí na Imhotepa nebo drží kočku, aby ho vyděsila. Je tu také Jonathan, který předstírá, že je zombie, aby splynul s davem, a Evelyn, která prohlásí, vezměte si učebnici z Cambridge, poté co úspěšně přeloží hieroglyfy. Mumie úspěšně využívá oblíbenou hororovou klasiku a činí ji přístupnější a zábavnější. Nechybí historie, akce, nebezpečí ani romantika. A to vše v čele se skvělými herci, kteří přináší uvěřitelnou a také skvělou zábavu. Díky silnému hereckému obsazení, historickému základu a prolínání žánrů má Mumie opravdu pro každého něco, co si může užít a zůstává skvělá dodnes. Co vy na to? Co dělá z filmu Mumie tak skvělým filmem? Své myšlenky a názory mi napište dolů pod toto video a rozjeďme diskuzi. Každopádně díky mu za sledování, díky mu za vaši podporu tohoto kanálu, ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství, donatu nebo super díky. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu, ve které se nachází videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info, v kolik a jaká videa vyjdou, nebo kdy a jaké streamy budou. A další zajímavé informace. Ještě jednou díky moc za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.